Bezprostředně po vypuknutí pandemie se začala šířit taky nákaza dezinformací a státní propagandy. Ta začala přicházet nejprve z Číny s cílem bagatelizovat selhání jejich orgánů, včas identifikovat propuknutí epidemie. A v zápětí i z Ruska za účelem podlomit důvěru v západní vakcíny a propagovat ruský Sputnik V. Celá ta debata o dezinformacích, misinformacích a fake news je úplně vymknutá z kloubů. Informace může být pravdivá nebo nepravdivá. Tyhle dvě kategorie mě stačí. Já vlastně nevím, co je to dezinformace. Když Wikipedie píše, že dezinformace může být i pravdivá informace vytržená z kontextu, no tak potom může být dezinformací jako cokoliv. Šířitelé dezinformací nespí a jak vidíme den za dnem na sociálních sítích, tak dezinformace se šíří stále rychleji a častěji. A běžný občan, který nemá možnost se v tom orientovat, tak se dost často stává obětí. V Horizontu je s námi František Vrabel, zakladatel a šéf Semantic Visions. Analyzuje dezinformace a nabízí řešení v boji s jejich možnými dopady. Dobrý večer, pane Vrabel. Dobrý večer. Jak velké jsou věci, které se v oblasti dezinformací kolem pandemie a kolem COVID-19 a kolem koronaviru a očkování dějí? Byli jsme svědky někdy něčeho podobného v dezinformacích? Ne, to je celá nebývalá situace. V médiích za firmu Semantic Visions vystupuje nejdříve František Vrabel. Ještě před samotnou koronavirovou epidemií veřejně prohlašuje, že se v Česku objevuje nepřátelská propaganda, že veřejný prostor zaplavují dezinformace a ohrožují naši demokratickou společnost. Jak se to pozná? Jak se pozná, že přibývají dezinformace? Asi si dovedeme představit, že přibývají informace. Přibývají weby, přibývají média, tištěná, elektronická a tak dále. Takže si dovedeme představit, že přibývají informace, ale jak si máme představit, že přibývají dezinformace? My chápeme tu dezinformaci relativně úzce a to, že je to záměrně lživá informace, která má za cíl zmást veřejnost. Takže jejím cílem je lež na začátku a na konci je ovlivnit celou veřejnost. Lež nebo polopravda? Tak většinou jsou to, oni jsou mazaní, ti dezinformátoři, takže míchají pravdu a lež dohromady. Já jsem přesvědčena o tom, že to bylo cílem. Prostě vytvořit ten informační chaos je z hlediska odpoutání pozornosti nejdůležitější. Vytvářím profil Františka Vrabela. Je z Brna, učitel zeměpisu a tělocviku, obchodník se zdravotnickým materiálem, se zbraněmi, se střelivem. Od konce 90. let obchoduje s daty a s informačními technologiemi. Sídlil i v Silicon Valley. Okolo roku 2000 se stává poradcem Severoatlantické aliance NATO. Netají se, že pomáhá s jeho propagací v postkomunistických zemích. Pojďme k té politice. Co přesně jste dělali pro NATO? Tak jak jistě pochopíte, tak jsme vázáni mlčenlivosti, nemůžeme jít do úplného detailu, ale ta naše poradenská práce pro NATO spočívala a spočívá v tom, že jsme radili, jak vytvořit systém, který by byl schopen detekovat dezinformace, které míří proti NATO v tom globálním měřítku, to znamená po celém světě, a také identifikovat trendy, například právě ten sentiment vůči NATO, respektive jeho členským zemím. Jinými slovy, František Vrabel a Semantic Visions má vytvořený systém sběru informací z otevřených zdrojů, takzvaný Open Source Intelligence, který používají zpravodajské služby v boji proti nepříteli. Sám Vrabel v médiích tvrdí, že jeho biznis je založený na aplikování vojenských poznatků do civilní sféry. V zásadě všechny zpravodajské služby mají takzvaný open source information, kdy prostě mají na to různě velká centra a lidi, kteří se zabývají informacemi z veřejných zdrojů, nebo těch je habakuk těch informací. Tady i ze sociálních sítí a tak dále, jo? Sbírá se vlastně všechno. I policie to dělá, že sbírá ze sociálních sítí. Samozřejmě dneska je to velký zdroj informací, a když k tomu máte jaksi kvalitní prohlížeče a kvalitní nějaké softwarové nástroje a dobré lidi, tak si to můžete udělat.
Zjišťujeme, že i Česká televize se skupinou Semantic Vision spolupracovala. Dostávám se k nezačerněným smlouvám. Službu včasného varování si od Semantic Visions objednával Vít Kolář, můj bývalý kolega a ředitel korporátních vztahů a komunikace České televize. Dnes mluvčí kanceláře prezidenta republiky Petra Pavla. Tu službu si objednával ty, ta služba byla pro tebe, jako pro pravou ruku generálního ředitele, který komunikuje za Českou televizi, nebo... To chodilo desítkám lidí, ty upozornění. Kterým? Například. To se nepamatuju. Dobře, takže to byla tvoje iniciativa, dá se říct, si objednávat tuhle tu službu? Ne. A koho? Byla to služba, která přišla s jedním člověkem, který ji znal a využíval a doporučil nám. To byl kdo? Neřeknu. A s kým jsi jednal ze Semantic Visions? Já myslím, že s nikým. Vy jste si prověřovali zájmy téhleté soukromé firmy? Zájmy? Ne, jak bychom to asi dělali. My nejsme detektivní kancelář. Takže jsem si vyžádala všechny analýzy, které tedy podle smluv, společnost Semantic Vision dodává těm institucím, s nimiž má smlouvu. To znamená vláda, úřad vlády, ministerstvo zdravotnictví, Česká televize pro začátek. Analýzy mi přišly pouze z ministerstva zdravotnictví. Z analýz společnosti Semantic Vision vyplývá i to, kdo sledoval osoby, lidi, jak se vyjadřují, jak vystupují na veřejnosti, s jakými informacemi, sledovali vlastně jejich veřejnou aktivitu v médiích a podle toho určovali a říkali, kdo tady je ten dobrý, ten správný, kdo je zase ten špatný a potom ti lidé se ocnou na seznamech, které jsou tak jako různě distribuovány na sociálních sítích a je jaksi o nich jako šířeno, že jsou dezinformátoři nebo antivaxeři a vlastně s tímhletím nálepkováním s tím přicházejí média, ale a do těch médií to ale pouští společnost Semantic Vision, protože ta to v těch analýzách má. Dostal jsem se k mapě, kterou myslím vytvořilo ministerstvo vnitra, takzvaná dezinformační mapa České republiky a to je takový zajímavý pavouk, je to hrozně z geometrického hlediska rozhodně zajímavý a tam jsou jednak instituce, jednak média a jednak jednotlivci, kteří jsou zařazeni do takových skupin zvláštních a tam já figuruju, je nás tam asi tak 100, bych řekl, celkem pestrá mapa, jako měl jsem docela radost z toho, že to má takovou sílu. No a já jsem tam veden ve skupině v množině takzvaných zesilovačů. Takže, a to nevím, co to je, to byste se museli zeptat jako těch, kteří to vytvářeli a mně se to moc líbilo, ta mapa. Je opravdu moc pěkná, zajímavá. V roce 2011 se vedle Vrabela objevuje daleko významnější hráč s informacemi a s daty. Internetový spekulant s doménami, mladý podnikatel rozený v Kalifornii, Jan Barta. Takže my u nás v Extra.cz děláme prostě obsah pro prostý lid, aby jsme udrželi prostě v pod revolučním stavu, že oni když si přečtou ten článek o té Ivetě Bartošové, že je prostě alkoholička a podobně, tak se oni se nějak jako v té diskuzi vybouří, nejdou prostě si stoupnout před svatýho Václava Stávková, že mají takový a takový potřeby, ale prostě jdou ráno do té práce a tam se to nějak jako za sebe tam za sebe nějak jako normálně fungujou. Jo. Vliv Jana Barty roste. Jeho skupina ze Semantic Visions začíná spolupracovat se státními úřady i veřejnoprávními médii. Z Jana Barty se stává investor do politiky, sponzor a tvůrce současné vládní pětikoalice i sponzor kampaně prezidenta Petra Pavla. Semantic Visions prostřednictvím médií postupně ovlivňují informování o pandemii COVID-19, poté o vyzbrojování a válečném konfliktu na Ukrajině. Na co se hlavně chci dívat, jsou ty sněmovní volby, které jsou ty nejzásadnější. Takže sněmovní volby. Jestli tady máme společnost, která je napojená na
na lobbystickou skupinu, na politiku, na hrad, na prezidenta. A tato společnost určuje, jaké informace potečou mezi veřejnost, jak má vlastně vypadat to veřejné mínění, no tak nevím, je to nebezpečný, nebo to není nebezpečný. Já jsem, jako si říkal, Ježíši Kriste, tak je tady 55 000 doktorů a já vlastně jsem vybraný jako jeden jediný, který se tomu věnoval před tím akutním respiračním virovým nákazám. Jeden jediný v republice. A já jsem teda dezinformátor, není to nějaký divný. Žádný semantic vision je pod mou rozlišovací schopností, prostě tyhle lidi já neznám, netuším, kdo to je. Přišli na to, že můžou tenhle ten vlastně jakoby model algoritmů využít pro to, aby získávali informace pro státní úřady.